Strana 42, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si tu úlohu. Do jízdního řádu doplňte správné údaje o příjezdech a odjezdech vlaků. Víte, že vlak jede ve směru z Nouzova do Trnova, Vybírat můžete pouze z nabízených možností. Tak tady vidím nedoplnění jízdní řád, do něj máme doplňovat časy, máme vybírat z těchto možností, ale tady je důležitá informace. Víte, že vlak jede ve směru z Nouzova do Trnova. Takže to si ještě ukážeme. Jede vlák, přijede do nouzova. Takže nejdřív musíme, když přijede, doplňovat sem. Potom z nouzova zase odjede. Takže potom sem. Jede dál, přijede do obilné, takže příjezd obilná, tady budeme doplňovat třetí čas a z obilné zase odjede. A Jede do Trnova, tam přijede a zase odjede. Tak. Takže tady máme takovou chronologii času. Čili přijede nejdříve do Nouzova. Nejdříve to znamená, že zde musím najít ten nejnižší čas. A to je 8 hodin a 55 minut. Za 5 minut 9. 8.55. Takže do nouzova přijel vlak 8.55. Teďka nejbližší čas, který následuje, to je 9 hodin. Takže z nouzova odjel v 9 hodin. Dál, který čas následuje, 9 hodin 50 minut. To přijel do obilné a z obilné odjel 9.55. No a do Trnova vlak přijel ve 14.15, ve čtvrt na tři odpoledne a 14.20, ve čtvrt na tři a pět minut odjíždí z Trnova. Tak a máme tady ještě jeden úkol, kolik minut trvá cesta z Nouzova do Obilné. Takže z Nouzova odjíždí vlak v 9 hodin, a přijíždí do obilné v 9 hodin 50 minut. Tak to je jasné. To trvá těch 50, 50 minut. Tak. Zkontrolujeme. Všechno svítí zeleně. Cesta z Nouzova do obilné trvá 50 minut. Výborně. No a co můžeme tady ještě zjišťovat? Třeba. Jak dlouho trvá cesta z Nouzova do Trnova? To je hodně těžké. A nebo z Obilné do Trnova? A nebo najděte si jízdní řády, podívejte se do nich a zjišťujte, jak dlouho trvá cesta z jedné do druhé zastávky.